Tak my jsme udělali takový úplně mini výzkumeček. Využili jsme dotazník volby povolání a zkoušeli jsme spolu s rozhovorem u toho dotazníku volby povolání zjistit, jak dalece jsme díky tomu dotazníku schopni zvýšit prožitek profesní identity u pozdních adolescentů. Měli jsme genderově vyrovnaný vzorek 20 adolescentů, proto jsme se víc zabývali potom rozhovorem a vnímáme to spíš jako kvalitativní studii než kvantitativní. Samozřejmě nemohli jsme v tom rozsahu a počtu zjistit nic plošně, ale snažili jsme se zjistit něco podrobně. Proč jsme si vybrali pozdní adolescenty je celkem jasné. My jsme si vybírali věkovou kategorii studentů středních škol v posledním a předposledním ročníku právě proto, že po maturitě se chystali do školy a vybírali jsme ty, kteří se chystali na vysokou školu, na vysokoškolská studia a dávali jsme pozor na to, jaké otázky si kladou. A zajímavými otázkami pro nás byly ty, co jsou tady uvedené, takové ty obligátní, kým budu, jaké povolání je pro mě ideální, jestli na to mám, jestli mě to bude bavit, ale zároveň si tam kladli docela často otázky, uživí mě moje práce, bude to vlastně pro mě dobrý job, bude to něco, co mě bude bavit a zároveň budu schopen se tím dobře živit, abych nemusel mít dvě nebo tři práce. Takže to jsme zaznamenali jako jeden z těch zajímavých dotazů. A my jsme to vnímali jako součást kariérového poradenství, ten rozhovor i využití toho dotazníku, nicméně jsme se opravdu orientovali na to, jakou oni mají zkušenost sami se sebou s výhledem na své budoucí povolání, víc do hloubky a doufali jsme, že v tom období realistické volby budou mít relativně jasné představy o tom, jaká povolání si jednou vyberou a zároveň, že budou mít relativně jasné představy o tom, co je součástí toho povolání, co všechno vlastně budou potřebovat vykonávat, co všechno obsahuje povolání, které si jednou zvolí. Chtěli jsme teda zjistit jejich představy o tom, co v budoucnu budou vykonávat za profesi a zároveň jsme očekávali, že už budou mít nějakou představu, aspoň nějakou subjektivní, implicitní a dívali jsme se na to, jestli bude v rozporu, nebo jestli se bude shodovat s těmi výsledky dotazníku volby povolání. Doplňovali jsme to semistrukturovaným interview a to, co jsme považovali za možné v tu chvíli udělat i s tím počtem respondentů, bylo to, že jsme informace, které jsme získali, kódovali a kategorizovali. Nic víc, ani žádnou další fázi zakotvené teorie jsme nevyužívali. Co nás zajímalo a na která témata jsme se soustředili, tak to byly aktivity, schopnosti a zároveň taková povolání, ke kterým ti naši respondenti chovali sympatie nebo antipatie podle toho, co o nich věděli a nebo co se od nich nebo co se o těch povoláních dozvídali ze svého nejbližšího okolí. Zároveň jsme se dotazovali na vlastní odhad talentu, schopností a zdatností našich respondentů a dlužno dodat, že měli docela realistickou představu, že nebylo úplně v rozporu to, co by si přáli s tím, jak reflektovali své schopnosti, dispozice a tak dále. Využívali jsme tento dotazník, který jsem se snažila tady vyfotit. Nevím, jak moc je to vidět na té obrazovce, ale snad je vidět docela dobře. Z toho dotazníku vyplývají některé osobnostní typy. K těm Holandovým osobnostním typům patří tyto, co jsou tady. Někteří měli trochu mix těch typů. Docela se objevovalo, že se třeba opakovaly kombinace vychovávající a pečující a zvídavý a zkoumající. Tak to byla taková zajímavost. No a k těm výsledkům potom patří to, co nás asi nepřekvapí, že mají skutečně jasné a realistické představy o svém budoucím povolání. Ale co možná může být zajímavé, tak to jsou příklady těch kategorií, které jsme z těch odpovědí vygenerovali. A to je to, že oni mají velký hlad po informacích o těch oborech jako takových a po obsahu toho povolání. A tak ta kategorie, kterou jsme považovali za zajímavou, nese název informace v saku jako houba, protože se skutečně zdálo, že mají hlad a že jsou lační po těch informacích a zjišťují si je všemožně, nejenom v internetovém prostředí, ale ptají se, navštěvují kariérového poradce a mají velký zájem.
ruku v ruce s tím jde potom to, že jim informace nestačí, že aby teda nasadili ještě další osobnostní rovinu, tak se velmi hrnou do praxe. Proto ta kategorie nese název Hrnu se do praxe, protože chci osobní zkušenost. A oni nám v těch rozhovorech povídali o tom, že jim vlastně nevadí, že nemůžou docílit toho, že když by jednou chtěli být lékaři, studovat medicínu, tak je nepustí na sál ani na chvíli a na ochutnávku, ale vstupují do té praxe jinak, na nějaké jiné pozici a chtějí zažít to prostředí. Chtějí mít opravdu osobní zážitek spojený s tím prostředím jako takovým. Zároveň, co jsme oceňovali a co myslím, že je devízou současných pozdních adolescentů, je to, že oni docela konstruktivně kriticky nahlíží to své budoucí povolání, vnímají jeho pozitiva a negativa. Tím, jak si zjišťují mnoho informací, tak jsou schopni toto odlišit, tak proto ta kategorie nese název Jsem konstruktivní kritik mého budoucího povolání a v závorce ale neodradí mě to ani omylem, protože oni jsou schopni reflektovat pozitiva, negativa a zároveň to pro ně není stop tomu povolání. Spíše možná pak hledají cesty, jak si to třeba zjednodušit anebo jak posílit svoje self-efficacy v tomto ohledu, aby mohli pokračovat zdárně dál. A co myslím, že je to, co jsme možná snad, doufám, vykonali v tom našem mini výzkumu užitečné, je to, co vyplývá z té poslední kategorie a ta nese název A mám jasno se smajlíkem, protože my jsme s nimi udělali ten dotazník a v průběhu toho dotazníku jsme s nimi vedli rozhovor, ten jsme nahrávali, pořídili jsme audio záznam, potom jsme přepisovali, kódovali, ale oni vlastně v průběhu toho rozhovoru ještě pro to zvyšování profesní identity jsme s nimi využívali další doprovodné metody a my jsme se snažili s nimi vizualizovat ty jejich představy toho budoucího povolání podle neurologických úrovní hodnot, aby tam měli alespoň nějaký prožitek symbolicky a to dobře posloužilo, takže na základě toho oni potom řekli, tak mám jasno, to povolání si umím nejen představit, ale zároveň se na něj těším a udělám všechno pro to, abych to povolání mohl dělat. Takže naplánovali i některé, byť obecnější, prozatím konkrétní kroky k dosažení toho výsledku. Takže si stanovili, kam pojednou na dny otevřených dveří, zároveň si vybírali postupně ty profese nebo ty možnosti v těch profesích, kde by mohli navštívit tu praxi. A udělali si takový harmonogram toho, co ještě všechno potřebují zařídit, než si to opravdu rozhodnou na 100%. Myslím, že s námi se rozhodli na nějakých 90, jenom tak podle odhadu. No a to je z mé strany všechno. Děkuji za pozornost a přeji vám spokojenost nejenom profesní i studentům nebo žákům, s kterými případně pracujete. A já teda s dovolením dám prostor pro dotazy tady z toho místa a budu roznášet ten mikrofon. Pokud jsou nějaké dotazy, ptejte se.